Armatury Group je významná firma na Hlučínsku, konkrétně sídlící v městě Dolní Benešov. Existuje na trhu už od roku 2000, vznikla coby samostatný právní subjekt, je ale pravdou, že historie výroby samotné sahá daleko do historie a vychází ještě z koncernu Sigma, tedy bavíme se o 70. letech minulého století. V posledních letech věnuje hodně energie a finančních prostředků na expanzi firmy. V posledních obdobích, to znamená za poslední 3 roky, od roku 2013, společnost proinvestovala více než 3/4 miliardy korun, s tím, že část této investice šla do nových hal, které tady zvýšily pracovní plochu zhruba 4-násobně, a druhá část investice šla i do technického zařízení, to znamená do nových strojů, jako jsou karusely, horizontální vyvrtávačky, obráběcí centra, více osa obráběcí centra, a to jak počítačově řízená, tak i klasické stroje. Silné zastoupení na trhu ukazuje také počet zaměstnanců této firmy. Společnost Armatury Group v tuto chvíli zaměstnává zhruba 500 zaměstnanců, s tím, že zhruba 1/2 jsou zaměstnanci v dělnických profesích, to znamená montéři, obráběči a svářeči. V tuto chvíli personální oddělení vypsalo požadavek na obsazení několika dalších pracovních míst. Zejména na pozice obráběčů kovů, to souvisí jednak s těmi investicemi, o kterých jsem hovořil, a jednak i s tím, že zakázková náplň je stále vysoká a já doufám, že i nadále vysoká bude. Zháníme především karuseláře, horizontáře, a to jak na klasické stroje, tak na i CNC stroje, které jsou řízeny zejména tedy řídícím systémem Synumeric nebo Heidenheim. Pro přijetí je nutno splnit několik podmínek. Opravdu máme zájem o velmi zkušené obráběče kovů. Předpokladem je tedy vyučení v oboru, ať už mechanik, seřizovač nebo obráběč kovů. Druhým faktorem potom je praxe, pokud možno alespoň 2 roky. Člověk, který by měl tuto práci u nás vykonávat, musí umět číst technickou dokumentaci, musí umět pracovat podle technických výkresů, podle technologických postupů. Samozřejmě musí být schopen po sobě tu práci zkontrolovat a musí rozumět i materiálům. Každý zaměstnanec projde prvotním několikaměsíčním zaškolením. Pokud je tam předpoklad, že tito zájemci o práci tu práci zvládnou, tak samozřejmě jsme připraveni je zaučit. Konečně takhle fungujeme i ve spolupráci s učilištěm, které tady každoročně nám dodává učně závěrečných ročníků jak oboru obráběčku, tak oboru mechanik seřizovač. A tito pod dohledem našich zkušených zaměstnanců potom vykonávají praxi, a poté, co praxi skončí a je předpoklad, že tu práci zvládnou a chtějí, tak nám mohou nastoupit a pokračovat dál. Společnost Armatury Group obchoduje s celým světem. Produkty společnosti Armatury Group směří do více než 60 zemí světa. Dodáváme na americký kontinent, do Asie, samozřejmě do Evropy, do Afriky, v podstatě opravdu po celém světě. Export tvoří více než 70% našich tržeb. Vyrábíme jak kulové kohouty, tak ale i klapky, šoupátka, a právě druh této průmyslové armatury závisí na tom, v jakých podmínkách bude pracovat a jaké médium bude tímto potrubním systémem protékat. V případě zájmu se můžete obrátit na tyto kontakty. Zájemci o práci se mohou hlásit na personálním oddělení v Dolním Benešově, kde je i administrativní centrum a vlastní výroba společnosti. Výhodou takového jednání potom u nás je to, že se dozví podmínky, za které by mohli u nás pracovat, a rovnou mohou vidět i výrobní prostory, ve kterém by pracovali, no a dokumentace další záležitosti s nimi by pracovali, aby věděli a mohli si udělat ideální představu o tom, jaká práce se u nás dělá, co obnáší a z jakých podkladů potom vychází. Z Dolního Benešova Markéta Plačková.